Vítám vás u dalšího dílu Bezdomovců. A dneska jsem si pro tohohle bezdomovce připravil tenhle papír, na kterým je napsaný, že jsem našel prostě instituci, Romodrom, a pokud do téhle instituce zítra zajde, tak možná dostane práci. Tahle instituce má nějak spolupráci s různýma firmama, který berou bývalý vězně. Ale jelikož tady teď bezdomovec není, tak mu tady nechám tenhle papír a ještě jídlo. And I know for sure that we've been right here before. I see the dangers. Já jsem teda přinesl nějaký papír s tím, že jsem našel nějakou organizaci, kdyby vám teoreticky mohli dát práci, jako měli byste někdo o to zájem, jenom tak. Už tak potom tady nech. Jo, dobře, tak jo, takže měli byste teda zájem nebo ne, prostě na rovinu. O práci? No, o práci. Určitě. Jo, dobře, tak jo, tak já jsem asi v úterý zase přijdu, někdy odpoledne. No zhruba v kolik, ale musí říct. No, v kolik by se vám to asi tak hodilo? No, my jsme tady až tak na večer. My jsme tady kolem 3 hodin, od 3 hodiny až. Jo, dobře, tak jo, tak já přijdu. No, po 3 hodině. Jo, dobře, takže já přijdu po 3 a už vám vlastně vyjednám termín, kdybyste vlastně mohli přijít. Jo, tak jo, takže vám děkuju. A to... Nemáš zač? A tohle je pro teď všechno a uvidíme se zase v úterý. No a já jsem teda našel nějaký termín, takže byste se mohli tam stavit v té organizaci zítra od 11 do 3, tam můžete zajít. A vlastně na té fotce z druhé strany je tam napsaný všechno, takže jako... To mám baťuhu, no. No, takže se tam jako můžete stavit, jako jestli chcete. A dostaneme milion, jo? No, tak to ne, ale mohli byste dostat práci teoreticky. A nebo přes držku. A nebo přes držku. A nebo přes držku. A nebo přes držku. Tímto je moje nejúspěšnější série Bezdomovci u konce, protože neudělají nic pro to, aby se dostali z ulice.